Miluj mě, nebo mě opust. Dále hrají v českém znění Přemysl Přichystal, Dita Kaplanová, Ladislav Kolář, Libuše Bilová, Milan Wagner, Martin Sláma a další. Výroba produkce scénář režie. Opět dnů dříve. Za malou chvíli skončí proces s panem Gelvinem. Ptám se vás, pane Vigilio, i vás, pane McCabe. Zda ještě chcete říci pár závěrečných slov. Ne, děkuji. Vaše ctihodnosti. Nebýt náhodného zranění při poslední akci, mohl nám pan Gelvin opětovně uniknout a pokračovat ve své mnohaleté zločinné kariéře až do dnes. Většina obžalovaných čeká na vynesení rozsudku s velkým napětím. Ne tak, pan Gelvin, račte si všimnout. Těžko by mohl být tak klidný, kdyby si nebyl vědom toho, že ukradené 3 miliony dolarů stačil zavčas spolehlivě uschovat. Rozházet mládí takovou spoustu peněz je krásná představa, proto bych považoval za spravedlivé, aby se z vězení vrátil, až bude velmi starý. Rozumím vám. Pane Gelvine, vyslechněte verdikt poroty. Za prokázané zločiny jste odsouzen k trestu odnětí svobody na dobu 15 let. Během několika dnů budete připraveni transportu do státního vězení. McCabe, tohle tě bude mrzet. To mi zaplatíš, i ten Polda, co mě zbalil. Všechno ti ty tlusťochu spočítám. Moje první cesta z basy povede k tobě. Pamatuj si, dostanu vás oba, tebe i Harmona. Přijdu si pro tebe tlusťochu dřív, než si myslíš. Omluvte ho, prosím. Zdá se, že nepatřím mezi jeho oblíbence. Neberte to na lehkou váhu. Už jsem slyšel horší věrušky. Jo, ale ne od Gelvina. Mám čas. Začnu se bát až za 15 let, co stačí. Dobře, McCabe. Já ti nezdrhnu, tady nemám nárok. Ne, to teda nemáš. Můžu se napít? Jo. Zavolej výtah. Ani hnout! Ty narky! Co se děje? Ticho! Ticho! Všichni do výtahu! Ne! Všichni! Okamžitě! Nástup! Pane bože! Odvez je! Otevři to! Tak dělej! Že to chováš, Deriku, zbláznil ses nebo co? Ed Gelvin právě nám upláchl, vrtulníkem. Kde? Tam. Gertrudo, zas už se vykecáváš s matkou? Sežeň detektiva Harmona ze západního oddělení. A Jakea Stylese. Ne, víckrát se od tebe nenechám přemluvit. To bylo na mou uši naposled. Vidím, že toho moc nevydržíš. Ne, kde pak, v životě už mě na procházku po pláži nedostaneš. To nebyla procházka, ale pochod smrti.
Neříkej mi, že jsi tak rychle se s námi ukonce. Ano, necítím nohy a neudělám ani krok. Už ani myslím to vážně. Ani tam ne? No, tam bych, myslím, ještě došel. Jo? Jo. Zvládneš to sám? Jo, zkusím to. Pomůžu ti. Fajn. Opři se o mě. Jde ti to dobře? Jo, skvěle. Ano, to vidím. Nohy už skoro nebolí. Opravdu? Jo. Jakeu, přece jen mám určité obavy. Ne, tohle mi neříkej. Chtěla bys měla. Možná, že je to obavy. Hloupost, ale... Co? Představ si, že by všichni zločinci, zatímco my... Si odpočineme po procházce, to smysleno? Ano, i tak se tomu dá říkat. Počkej, nehýbej se, zůstaň kde jsi. Přesně tady? Ano. Dobrá, ani se nehnu. Jake, halo? Ahoj, Gerto. Padáme! Během 5 minut jsou nám v patách! Galvin měl přítelkyni, mohl se vydat k ní. Jmenuje se April Blueová, asi umělecký jméno. Naposledy bydlela na Baldwin Road 88. Rok starý údaj. Běž si to ověřit a rovnou na ní nasaď nějakýho detektiva. A informuj mě. Vrtulník na střeše, to je teda for. Ale to není všechno. Co? Představ si, Galvin šéfovi a Andy mu vyhrožoval, že je dostane. Deriku, ty nemáš co dělat? A dávej si pozor na to, co říkáš. Tyhle řeči Max se rozrušují. A jak to víš? Je inteligentní. Aha. Zvíře takové věci vycítí. Jak začne mít o mne starost, okamžitě ztrácí chuť k jídlu. Ví o tom Andy? Zatím nejel na ryby. Gertrude... Někdo volá na státní lince a žádá si tlusťocha. Říká, že je tvůj přítel, ale tak brzy prý si ho nečekal. Chceš ho nebo ne? No to je jasný! McCabe. Plním slib. Ty a Harmon jste mrtvoli. Můžu ti to usnadnit, Galvin. Sejdu se s tebou, jenom řekni kde. Ne, tlusťochu, kde a kdy to bude? To se nedozvíš. Harmon to bude večer, má noční službu. Nemůžeme ho varovat, ale Galvin ho snad do té doby nenajde. A co ty? Jsem příliš starý na to, abych se bál. Ty jsi je schoval tady? Správně. Máš je téměř na dosah. Ty jsi nechal 3 miliony v tomhle veřejném skladu? Doma to nešlo, vždyť víš. Tenhle flek byl ideální. Najal jsem si tady jednu místnost, koupil vysací zámek a zaplatil roční nájem. Tak jo, jdeme pro ně. Ne. Proč? Co se děje? Když mě zatkli, vzali mi klíč. Takže je na policii? Přesně tak, teď je to na tobě. Musíš ho rozhodně dostat zpátky. Teda ne, že bych z toho měl velkou radost. To není moc rozumný. Proč mi nedovolíš, abych na tebe nasadil pár lidí? Nechci, abys mě nechával hlídat, když ti možná hrozí to sami. Tě. Ahoj, Andy. Ahoj, chtěl jsem za váma zajít. Omluvíte mě, že? Přišel jsi o Galvinovi? Jo, nemůžu tomu uvěřit. Andy, je tady takový problém. Galvin prohlásil, že vás oba čeká smrt.
Budu si dávat bacha. Nechtěl bys dovolenou? Jen pár dní. Na to zapomeň, Jakeu. Pomůžu vám dostat Gelvina zpátky. Ne, ne, Andy, nemůžeš nám teď pomoct. Udělali jsme už, co bylo třeba. Kdyby se něco dělo, dám ti vědět. Ahoj, ozvu. Jo, díky. Ahoj, Jane. Andy, jak se máš? Nestěžuju si. Chtěl bych se podívat na věci Eda Gelvina. Má tam nějaký adresář. Scháníme jedno jméno. Tady to je. Fajn. Policie, John Court. Jo. Rozumím. Aha. Jak, že se jmenujete? Dobře. To od tebe nebylo pěkný. Odhoď zbraň. Nestřílej, Andy. Prosím tě. Nedělej to. Potřebuješ mě. Kvůli číslu zámku. Máš klíč, ale to číslo neznáš. Jo, tak. A co kdybych zkusil hádat? 21, 40? Ten den si s cestou do nemocnice stále opakoval. 21.40, 21.40. Takže s Bohem, Eddie. Telefonuje detektiv Harmon. Hlásím vloupání a zabití. Byl jsem nucen použít zbraň. Jak ti je? Ale jo. Ty jsi usnul v kuchyni, že? Jo, a on šel najisto rovnou do ložnice. Slyšel jsem výstřely. Když jsem vešel, namířil na mě. Ale byl jsem rychlejší než on. Měl jsem veliký štěstí, že šel nejdřív po tobě. Zachránil životy oběma. Neuvěřitelná klika. Cože?
Jak jsem si všiml, pouzdro od tvýho revolveru leží na nočním stolku, ale zbraň si měl u sebe. To snad byla klika, nebo ne? Měl jsem počkat, až odpráskne on mě? Jen klid. Provedl jsi to skvěle. Jo. Jsi pašák, Andy, vážně. Konečně začne zas normální život. Pane McCabe? Jo? Něco pro vás mám. Ta hledaná April Blueová se objevila ve svém bytě. Klape to perfektně. Ahoj, Dicku. Objevila se sama? Jo, asi před půl hodinou. Harmone, ty jsi prý odpráskl toho šilence, jsi dobrý. Kdo tady s tebou je, Dicku? Nikdo, jen já. Tak hlídej, já mi jdem. Měj se. Hledáme slečnu Blueovou. Našli jste ji. Jste slečna Blueová? Vypadá to, že jo. Já jsem poručík Stiles, tohle je seržant Harmon. Už jste slyšela o Eddie Galvinovi? Jo, z televize. Nemohli bychom jít dál? Ano, jistě. Děkuji. Promiňte. Upřímně řečeno, jsem překvapen, čekal jsem někoho jiného. A koho jste čekal? No, to se těžko. Nepředpokládal jsem, že zrovna Galvin by mohl mít tak atraktivní dívku. Nerad, ale musím vám položit pár otázek, i když na to není ta pravá chvíle. Ne, to nic. Kde vás poznal? Při konkurzu v jedné kavárně. Byla jsem na dně a on mi řekl, že ze mě udělá druhou Madonu. V tu dobu nikdo nevěřil, že se můžu prosadit. Byl ke mně milý. No a vidíte, jak jsem nakonec dopadla. Špatně, jako obvykle. Mohla jste dopadnout ještě hůř. A můžeme vědět, kde jste byla během včerejší noci, slečno? U přítelkyně, když jsem slyšela tu zprávu o Edim. Lekla jsem se, že by se tady mohlo objevit a já už si teď nemůžu dovolit žádné maléry. A jméno té přítelkyně? Ona je letuška a teď tu není, ale mám její klíče. Ah. Vás ale zajímá Eddie, ne přítelkyně. Umíte číst myšlenky? No, já už bych tu situaci nemohla dál snášet. Víte, snažím se prosadit v téhle branži a lidi mi celé noci telefonovali, kde jsou jeho peníze, jako bych to já mohla vědět. Dvakrát jsem se kvůli tomu stěhovala a to škodí mé kariéře. Nechal vám něco jako lístek z úschovy? Tohle jsem slyšela stokrát. Pořád dokola. Jedno a to též. Nervy? Jo. Chcete se napít? Ano. Snad mi to pomůže. Naležu to. Díky. Omlouvám se. Všechno se to semlelo tak naraz. Děkuju. Haló? Ano? Pro vás. Ah, díky. Jo, Jake, oč jde? Aha. Jo, dobře. Podívám se tam. Ještě se vrátím. Vyšlo nám to. Dokázali jsme to. Ano, sehráli jsme to dokonale. Nemohu absolutně nic poznat. Všechno proběhlo přesně, jak jsme chtěli. Můžem teď zajet pro ty prachy? Blázníš, musíme postupovat podle plánu. Nemůžeme si teď dovolit nic riskovat. Pojďme vedle.
Ne, to ne. Pár dní si teď musíme dávat pozor. Žádné návštěvy a telefony, sledují tě. Andy, mně se to nezdá. Nemůžu se zbavit dojmu, že mi něco tajíš. Začínám být mimo hru. Andy, vzdala jsem se pro tebe kariéry. Nepovídej. Andy! Dobře, dobře, promiň. Víš co, budeme spolu v kontaktu přes telefonní automaty. Dobře. No? Řekněme v 10 ráno a v 10 večer. Dobře. Naproti obchodního centra je na konci bloku budka. Ano, já vím. Zjistím si její číslo a zavolám ti tam, jo? Dobře. Slečno? Ano? Už vás nebudeme déle zdržovat. Jdeme. S bohem. Díky. Díky. Ať se vydaří vaše kariéra. Díky. Tak co říkáš? Já jí věřím. Kdyby věděla, kde ty peníze jsou, byla by už klíč. A co, Dick? Odvoláš ho? Ne. Nechám ji pár dní sledovat. Sám na ní možná trochu dohlídnu, je docela hezká. Tak to vyklop. Něco se ti nezdá, že? Jo, ta Gelvinova holka. Asi má v tom útěku prsty. Proč myslíš? No, byla jediná, kdo za ním do vězení chodil. Jestli ona nepředala pilotovi helikoptéry Gelvinův plán, tak kdo? Tuším, kam míříš. Ještě něco ti musím říct. Myslím, že to provedl Harmon. Trochu to upřesní. Andy byl komplic, pilotoval vrtulník. Jake, o čem to sakra mluvíš? April a Harmon v tom určitě jedou. Ráno byli jsme u ní, oba. Andy šel suverénně pro pití do jejího baru. Z toho je jasný, že to tam zná. To je vše? Ne. Tu zbraň musel Gelvinovi nachystat někdo, kdo má do toho zakázaného prostoru přístup. Co Harmon? Za války lítal s vrtulníkem ve Vietnamu. To mohlo udělat 10 dalších. Ano, jistě. O ostatním se můžeme domýšlet. Andy mohl hrát v té loupeži velkou roli. Znal nejen bezpečnostní systém banky, ale i harmonogram služeb. Gelvin měl náramnou kliku. Než ho dopadli, stačil ty peníze schovat. A protože Andy nevěděl kam, potřeboval ho dostat z basy ven. Ty ho máš rád, ale musel jsem ti to říct. Ano, já vím. Znám ho od malička, jeho otec byl můj kamarád. Andy je podle mě 100% policajt. To už neplatí. Když tyhle řeči mě přivádějí k zuřivosti. Škoda. Měl jsem ho moc rád. No nic. Pojďme. A kam? Ujíš. Co si od toho slibuješ? Všechny ty klíče jsme už vyzkoušeli. Klíč od auta, klíč od posilovny. Zbývaly ale dva, které se k ničemu nehodily. Půjč mi ten inventární seznam. Dík. Je to jasný. Co? Těch klíčů bylo 7, teď je jich tu jen 6. Prohlížel ty věci někdo v poslední době? Jo, Andy Harmon. Díky. Byl tu včera. Je to tak. Andy v tom jede. Jdeme. Andy. Dobrý den, pojďte dál. Děkuju, mám problém. A můj bože, to je vůně, opékáš slaninu?
Jo, dáte si? No, kdybys věděl, jak já to miluju, ale můj doktor mi to zakázal. Aha. Říká, že je v tom vysoký obsah toho... cholesterolu. Jo, jo, přesně to. A co to máte za problém? Bíjí, Cooper. No jo, to se nedívím. Takovej kousek včera chyběl, aby svědčil proti Santnerovi. Dneska ho nemůžu najít. To je margarin? Četl jsem, že je zdravý. Trochu si vezmu. BJ patří Stylesovi, ale ten pracuje na přítelkyni Eda Galvina. Myslel jsem, kdybys mi pomohl ty. Pokud nebude Jake proti? V žádným případě. Dobrá. Čekám na vaše rozkazy. Tak fajn. Vem si nějakýho parťáka. Dám ti adresy, kde by se BJ mohl schovávat. Tak jo. Musím ti říct, že máš svoje lepší. Jak to, že má tu dívku na starosti Jake? Původně jí měl sledovat Dick, ne? Andy, jako kdybys neznal Jakea, když si něco vezme do hlavy. Tentokrát si sugeroval, že by mohla vědět, kde jsou Galvinovy prachy. No, těžko říct. Donesu ti ty adresy. Jo. Ovšem, ta slanina je báječná. Děkuju, měj se. S Bohem. Čekám důležitý hovor. Mohla byste použít jiný telefon? Jistě. Díky. Haló. Hrozně mi chybíš. Ty mě taky, Andy. Rozhlídni se kolem sebe. Nemáš pocit, že tě někdo sleduje? Nikoho nevidím. Buď opatrná, April. Musíme měnit budky, nemůžeme riskovat odposlech. A pokud můžeš... Zdržuj se doma, je to jistější. Ale... Andy, pro peníze půjdu s tebou. To rozhodně, ale teď ještě ne. Neboj se, určitě ti řeknu v pravý čas. A co Styles? Dal o sobě vědět? Zatím ne. Nepodceňuju. Dostane z tebe, co potřebuje, ani si toho všimneš. Až doposud u každé ženské uspěl. To snad není možné. Vypadá to, jako kdyby se na něj žárlil. Ano, víš, já... Bojím se o tebe. Zbytečně. Tak dobře. Ozvu se ti zas v 10 večer. Hodí se ti to? Ovšem. Dobrý den. Dobrý. Můžu vám s tím pomoct? Bude výslech? Ještě jsem si na něco vzpomněl. Děkuji, já už si to... Opatrně. Chci se zeptat na toho pilota vrtulníku. Minule jsem na to zapomněl. Nevíte náhodou, kdo to byl? Ne, Eddie neměl moc přátel. Myslíte, že si na to někoho najal? Opravdu nevím. Ještě něco? No, ještě taková maličkost. Jak jste si tehdy pouštěla ty svý písničky, já tomu sice moc nerozumím, ale líbilo se mi to. Myslím, že jste moc dobrá. Díky. Kamarád mého známého, jistý Koko, má tenhle klub. Lighthouse? Ten znám? Mluvili jsme o vás. Jestli máte zájem o angažmá, tak se tam večer stavte. To ne. Netroufnu si. Nechcete to zkusit? Co když je to životní šance? No. Je to na vás. Naschle. Zavolejte, kdyby se tu objevil. Už nám zbývá jenom sestra a bývalej švagr. Ten mizera dluží, na koho se podívá. Nemáš dojem, že ty adresy patřily spíš Jakeovi? Ne, ty s myslím s Jakem nějaký čas dělal. Jaký je? Je to dobrý polda. Navíc absolutně spolehlivej. Víš, kde se může BJ skrývat? Na rostizích. To je nápad, pojď.
Jo, Jake je fajn. Jen před ním hlídej sestru. Ahoj, Jakeu, vítám tě u nás. Dík za laskavost. Jaká je? No skvělá. Skvělá. Nádhera. Takové ovace. Bessie, hoď nám sem něco, ať můžem zapít naši novou hvězdu a jejího manažera. Co? Já jsem jako její manažer? Co si dáte? Pivo. Dám mě jedno pivo a mě s kockou se sadou. Můžem se domluvit na příštích vystoupeních? No ovšem. Připadá mi to jako sen. Asi bych se teď měla omluvit, že jsem vám nevěřila. Vážím si vaší pomoci. Vydedukoval jsem si, že to dopadne tak, jak to dopadlo. To přece patří k mý profesi. Teď si trochu odpočiňte a v 10 pojedeme dál. Teď v 10? Jo. Ne, to nejde. V 10 něco mám. Zrušte to, ještě máte čas. Mluví dobře. Mohl by vám dávat lekce biznisu. Předběžně vám nabízím vystoupení v 8 a v 10 večer. Plácněte si s ním, je to šance. Tak dobrá. Díky, jsem rád. Gratuluji. Děkuji. Na zdraví. Andy, vím ještě o jedné herně, kam BJ chodívá. Jo, dlužím jim prachy, nikdy nejsou doma. Hele, vem to dolů po Rankin Street. Ale. Ahoj, jak se máte? Skvěle. A vaše včerejší vystoupení? Angažmá. Ne. Koko mě koupil. Díky vám. Je to váš úspěch. Pokud jde o mne, rád jsem vám pomohl. Ano. Jsem připravena platit. Proč jste na mě tak zlá? No? Omlouvám se. Udělám kafe. Ne, žádný kafe. Na váš úspěch. Tak jo. Že je to Stylesovo auto? To určitě zase nabalil nějakou pěknou ženskou. Jeď. Jeď už, sakra. Co s tebou? Na váš talent. Na talent. Jste hodný. Ale ano, ne. Jste. Změníte názor, až uslyšíte můj návrh. Mluvil jsem o vás s Návladním.
Můžete se z té šlamastiky dostat a celou minulost hodit za hlavu. Potřebujeme ty prachy. McCabe se postará o vaši ochranu, když ho k ním dovedete. Udělala bych to, kdyby to šlo. Řekl jsem vám, co bylo nutné. Haló? Proč jsi nepřišla v 10 k telefonu? Mám konečně stále angažmá. Hádej, kdo mi ho nabídl? Jake Styles. Ne, jeho přítel. Takže on byl u tebe. Gratuloval mi. Jsem ráda, že aspoň někdo ocení můj talent. Zůstal u tebe do rána. To je hloupost. Nelži, viděl jsem před domem jeho auto. Přestaň s tím. Sám si mi tvrdil, že mě sleduje. K ničemu nedošlo. Co říkal? Něco mi nabídl. Co, abys mě práskla? Mou volnost za Gelvinovy peníze. Ale já mu nic neřekla. Za chvíli zkouším, je pozdě. Počkej, April. Mám radost. Jsem hrozně rád, že máš tu angažmá. Vím, jak dlouho jsi na ně čekala. Ale je to past připravená Stylesem. Čeká jen, až ji za tebou zaklapne. Andy. To nemá smysl. April! Hrkot! No, výborně. Ahoj. Ahoj. Líbila se? Jo, má vlastní. Říkal jsem, že budete za chvíli slavná hvězda. Ahoj, Jakeu. Ahoj. Pro vás něco mám, April. Kolega z New Yorku tu má sympozium. Jmenuje se Monty Ellman. Monty Ellman? Slíbil, že se večer zastaví. Chce si vás poslechnout. Osvětlovací zkouška je ve 3. Uvidíme se později. Ahoj. No, tak to chce malou pauzu. Buď přesný, Larry, ne jak posledně, jo? Monty Ellman je v téhle branži doslova pojem. Nenechte si tu šanci kvůli Gelvinovi ujít. Určitě ne. Kde pak? Mohl bych pro to něco udělat, ne? Už se stalo. A já vám nevěřila. Pootevřel jsem jen dveře k vaší úspěšné kariéře. A jsem moc rád, že to vyšlo. Slyšíš mě? Jo. Jsem na závodišti, Andy. Zmáčkl jsem bookmakera. PJ se právě chystá schrábnout výhru. Počkám tu na tebe. Extra do ručenka. Je tu McCabe? Pan McCabe. Probíhá u něj výslech. Musíte počkat. Až teď, co mám stále angažmá. Dřív jsem se skoro s nikým nestýkal. Přijdeme, až bude volný. Moment. To se netýkalo vás. Já jdu na vzduch. Roger, mám něco s vozem. Půjčil byste mi svůj? No jistě. Díky. Jo. Vůz QX23. Dejte mi McCabe. Ne.
Žádného z nich bohužel neznám. No tak vám děkujem. To je vše? Pozval jste mě kvůli pár fotkám? Jo, tak už to u nás někdy chodí. McCabe? Harmon se dal do pohybu. Snaž se jít za ním. A nestrácej ho z očí, připravená posila jede za tebou. Sledovaný objekt změnil auto. Teď má značku 2FKX145. Asi měl strach z odposlechu. Sledujte ho až do chvíle, kdy vyzvedne peníze. Už můžete odejít. Sledovaný vůz jede západně na Imperial. K22C, ztratil se nám na východním rendlu, zkuste ho přebrat. Ani hnout. Jsem šťastný, že tohoto se tvůj táta nedožil. Za kolik mě April prodala? Nic takového neudělala. Držela s tebou do poslední chvíle. Chtěla jsem tě varovat, ale už bylo pozdě. Tušili jsme to a tak jsme ji sem sledovali. Andy. Věř mi, že tě vážně miluju. Řekl bych, že je vás pro něj škoda. Odejte ho. Teď jste na řadě vy, April. Všechno samá lež. Angažmá, Monty Elmen, všechno. Ne. Všechno ne. Vy
Máte talent. Nabídl jsem vám šanci, škoda, že jste ji odmítla. Čekala vás kariéra. V českém znění hráli Jiří Tomek, Daniel Dítě, Jiří Dvořák, Dita Kaplanová, Přemysl Přichystal a další. České znění zvuk Jindřich Matušek, asistentka režie Božena Kubíková, výroba Zdena Matušková, dramaturgie Alena Fischerová a Eva Vlčková, překlad Michal Táborský, dialogy Ludmila Bařinková, režie českého znění Jiří Kubík. Vyrobilo televizní